Pojďte kurvy. Mimo ho. Kurva fix. Kurva zdechla. No do piče, akorát končí. Čekaj, jsem to zapěl. Do piče, tuj. No rychlo. Jaký já jim dám player? No čem je to do. To je jedno, zvol tam dvojku, drbňu tam, rychlo jedeme. Jdeme! Rychlo. Kurva. Jedu. Ježišmarja. Já to zapnu. Ono to akurát skončí. Jedu. No. Nevím, Bůh ví co. No, chvala Bohu. Kurvy, ještě jsem to ani nezapil, už mě zabíjají. Pome! Zdu nehrál, kurva. Nedám, piče lagy. Dechni. Mimo! Vy kurvy zdechuje. To se vám hraje, co? Keď jsem to měsíc nehrál. Žedr! Žedr! No boha, už fix! Objevím se, už to jde po tebe. Zdechni. Drb ho. Pome. Co tam stojíš, hajzle? Dole. Drb ho. Hovno. Pome. Hajzle, s vysavačem drbím. Ještě raz. Pome. Hajzle. No. Kurva. Nevidím ani boha. Kurva, co tady žongluješ? Kurva, to jak tam vyskočil? Jaj, čura. Já si tady cpěš do piče, huni, jedu. Pome. A dost. Co tady? Mám tady jest... Kurva, já vám dám. Do piče. Jdeme hore. Žedr. Hajzle. Dole. Kurvo. Kam jdeš? Zpátky. Ti dám do piče. Pojď sem, ty kurvo. Žedr. I vyjebanče. Pojď si pro bitku. Kurva fix. Drbe oné myši, lebo co to je krysa pojebaná. Hajzle, zežer mi olovo. Lebo co to strigivá, jakú sráčku zdechlu žutu. Drbe by chytil hlavu. Pome! Dop. Odpalovací kurvy. Kde si ty kurvičko? Piča zmizne. Piča, co se to snaží, kurvy. Do piče, pomsta. Co je? Ty kurvo. I kurvička. Pojď sa. Ty kurva. Pokloň sa. Co tady skáčeš? Z bazuku, kurva. Co má být? Ještě raz. Dop. A dost, nasral jsem se. Žer. Jedeme, bazuka. Co tady skáčeš, kurvo, žer. Já mám 2 výstřely, já drbnu tu pištol, budu mít 1000 výstřelů. Žer. Kurva. Dechni. Če lagy zdechuje. Co tady bluží, jak nějaká lemra drba. Co je tady? Kurvy. Já jim dám! Pátý. A dost. Nová hra, rychlo. Snad napiju. Jedem tam Crossfire, jedeme. Dál Killbox USA.
Jedu! Muzika, drba. Jedu. Pík se Denisa. Jste drby? A jste drby? Jste drby? No, piče, to mám rád teda. Zeď tady. Já nastolím řád. Žer ty piča. Nikoho nezabil, já vám dám do piče. Však to tady létá. Komáry v létě, kurva. Muchy, drboje. Už jich tu je plná ryt. Ještě ani léta nezačalo. Já jim dám. Do piče. Žedr. Wow. I kurva. Nažer sa. Stoj, píčo. To je kurva. Kurva. Kurva, co? Pič heru. Pal. Brokovnica. Poď, kurva. Žedr olovo. Broky, alebo co to tam dávajú. Ku prísadu, kurva. Kam sa ženeš? Kurva, já vám dám. Ty kurvo. Jak předposlední? Jak to myslíš? Nevím, co to je ten jackpack, ani nevím, jak to funguje, kurva, to za prvé. Piče, já tady nastolím porádek. Uni, co se tady rozstavuješ, ty kurvo. Fuj. Co je tady? Co tady létáš? Piča, už někoho zabij. Drbňo. A dost, kurva. Předposlední. To piče. Odkud můžeme 22 kg? To je kurva nějaký hacker skurvený. Piča, včel jsem se nastral. Drbo. Bím ho. Nastral jsem se. Pome. Povedal jsem, že jsem se nastral. A jsem se nastral. Drbo. Bím ho. Konec co daj skáče Skype, drbuji. Zales. Zales tam, odkud jsi přišel, ty děvko. Čau, neskáč mi tu? Kurva. On mě předběhl, čurák. Pojď si pravý prask. Je to možné? Je to možné? Žedr. I kurva. Žedr, to tam ani neletí, to je také drbe. No to vymýšlá toto. To práč se radši koukneme na Counter Strike. Kurva, co je to? Ujdi. Power, SS, kokos kušu, drby. Keby aspoň povedal, že má kušu. Ale nepoví nic. Kurva, zdechla. Ňa. Čo, který mě zabil? Co je tady? Zabij mě. Jaj, zle. Šulin. To je, kurva. To je kokot. Čekaj, dojdu drbnout. Tak odleci, šulin. Co se tu snaží, čurák, nech jdu do piče. Zabiju já někoho, kurva. 6 kg, 22krát mě zabili. Kde jsme toto? Co je? A drbnu se o zem. Už to je logika. Tady keď skočím, tak to je v pořádku. No, konečně se někoho zabil. Druhý. Pome, kurvy. Jdete důle další. Jdeme hore. Zhůru, horu. Nebo jak se to je, drbho. Do piče. Kokoty. Daj tě smrt pojebala do zajtreška. Turkey zombie, kurva. Co má být? Turecký zombík? Do piče. Kokot. Žer! Piča, očkaj, jak já dostanu bažuku, tak vás tu rozjebuji, kurvy. Ňa. Bím ho.
kurvo. Ome. Vysavač? Já se chce bazuku, kurva. Bazuku jsem chcel, co tady šaškuješ? Co? Ty kurva, já tě ani trefit nemůžu, táhni do piče. Turkish zombie. Od cestou, necestou, kurva. Já vám dám. A dost. Toto kolo končím, kurva, já toto trpět nebudu. Já vám dám, vy kurvy. Žer ten vysavač, ty kurvo. A nezabiju ho já? Ale zdechni. Co je to? Piče. Drbu do něho jak šulín a nic z toho. A dost, kurva. Bombe. Kurva. Piče. Ty kurvo zdecho, abo da by ťa smrt pojebal do rána. Dedrep. Piče. Je toto možné? Zás 6, lebo kokatý to je. 7. Končím já, toto už nemám úroveň. Konec.